je právě tolik, kolik je, a vy sledujete šíleného Jonima u jeho dalšího dobrodružství. Zdravím všechny šílence. Opět je tu Jonimo, teď jsem to říkal, že ne, nevím, proč to opakuju, ale to je fuk. A u našeho dalšího dobrodružství ze CTM mapy Mystery of Caves. A já jsem, já vím, že jsem se s těma předchozíma videama trošku coural, ale teďka minulý týden vyšlo video a teďka už dělám další, takže už to nebude po měsíci. Super, protože už to chci dohrát. A tohle by měla být, myslím, deváté pokračování, doufám. Tak, já si tady peču nějaký brambor ještě. Krapec jsem se samozřejmě připravoval zase za kamerou, aby jsme už šli rovnou na to. Udělal jsem si brnění nebo pospojoval a protože tady mám toho hodně, takže jsem si z toho udělal prostě brnění a tady máme ještě nějaký náhradní železní inkoty, ještě tady máme dvě knižky. Nakonec byl jsem ještě v té části, kde jsme našli ten vchod do té třetí intersekce nebo cestu a prohledal jsem ještě tam ty dvě věže a našel jsem tam Magic Tulip 3, ale ten já nechci, protože jako šarpne 4 pěkný na tulipánu, ale je tam knockback, no já si ho nechám, když ho ztratíme, tak se houby zle děje. Tak a on mi někdo psal v komentářích, že tady někde místo torčky, že jsem měl dát nějaký čudlík a že bych tam měl mít nějaký storage room nebo něco, jestli myslel tady to, ale já jsem to zkoušel a tady nic není, takže já nevím, ten dotyčný, jestli se dívá, musím říct, kde to myslel. Protože sem ty čudlíky ještě nedám, protože tam se ještě dostat nemůžu, ten bedrock se musí odstranit přes command block, že jo, až tam budu, i když já už jsem tam byl, a tak jsem se právě minule díval, že by to nezmizelo, ale třeba až později, doufám, že se to nerozbilo. No, nic nevadí, no. Vlastně nevím, jestli tady je nějaký storage room ještě, tak to mi napište, kdo jste to hrál, že já to tam vůbec nevím. Já jsem zabydlený prostě tady. Ale nic nevadí. Takže jsme připravení, máme nějaký Protection 4 a Brain King 3, to je úplně super. Akorát je to chainový, ale to nevadí. Tady Projectile Protection 4, to byla jedna knížka, co jsem našel právě ještě v té jedné neprozkoumané věži, nebo v té lokaci, já to vám to za chvíli ukážu, kdy byla ještě truhla. Tak to tam bylo, tak jsem si to hodil na, udělal jsem si z těch ingotů chestplate a hodil jsem si to na chestplate a Unbreaking 2, aspoň tady Protection 3 a Unbreaking 3 a Protection 2 a tady tu Feather Falling a tak. No, takže myslím, že jsme vybavený. Meč máme Smite 2 a tady máme potom ještě Sharp, to je náhradní a tu šílenou kitku. Tak, vzal jsem si jedno jabko, jeden Splash Potion, Instant Heal a máme i Fire Resist, nějaký dřevo, nějaké bloky, který si dám teď tady. Tak a jdeme. Takže my půjdeme do intersekci 2. Počkat, my jsme mohli rovnou, jak se ono to tam jmenovalo. Ghost Desert, to je ono. Tak. Já jsem právě tady před chvilkou byl, ještě abych si tady zabil pár mobů kvůli levelů, abych si mohl pospojovat všechny ty enchanty a tak. A právě tu kitku a ten Protection 4 knížku jsem našel ještě tady v těch věžích. Ty byly tamhle, protože ještě to tady není úplně osvětlený. Takže tamhle ty dvě zadní jsem ještě neměl prozkoumaný. Já už myslím, že tady snad prozkoumaný všechno, doufám teda. Když furt se tady spavnujou, ale to já takhle proběhnu, kašlu. A my jdeme rovnou tam vlastně, kde jsme minule našli ten vchod do té další lokace, která by měla končit intersekcí, doufám, teda myslím, je to logický, že jinak nevím. Byla ta pastička přece minule, takže. Hop, a jdeme. Juhu. OK. Krásný je to tady, je to tady osvětlený nějaký, ale ne asi úplně, že jo. No uvidíme, jdeme na to. Já moc to ček úplně nemám. OK. Tak to tady proběhneme, creeper, ahoj, bouchni, dobrý, super. OK. Dobře. Máme celkem brnko dobrý, takže bychom měli něco sníst, ale nevím, jak dlouho to vydrží. Hop.
Vole, ty jsi spas... To? Zmláznil, jsem chtěl říct. Tak. Bička, ty vole. Pojď. Vedle. To je pomalá. Lol. Tak, dobrý, umři. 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 Hele, tyjo, to brnění hodně pomáhá, už si můžu dovolit i něco. To je dobře. Ale je o to, že ho zase nechci hodně rozbíjet. OK. Tady je. Jdi tam. Tak. Ahoj, hele, tady jsem někdo viděl spamnet. Respektive... OK, tady někdo po mně jde jak divej. Au, to bolí. Jak jsem měl dojíst. Prcek, ne, to není prcek. Tak, já to zkusím proběhnout, ať to stihneme v nějakým dobrým čase. Vydám tačku! Jdi do háje. Měl jsem ty zelený... chtěl říct svině, ale říkat nebudu. Tak, již jak víte, že to hraju na easy, ale to hraju jenom, aby se to dobře let's playovalo, protože to měl au. Creeper jump, ty vole, ten byl. Ale tohle mi ubralo docela jako. Hej, ale... Umři. Okej. Okej. Ty vole, ale takhle si to brnění za chvíli zničím. To je pěkná blbost, vidělám. Ale tam je truhla. Hop. Hop, hop. Jo, bloky tady jsou, ok, tak si něco si tady odhodíme, tohle nechci, dobře, nestačí, ok, stačí takhle stack bloků, jeden šíp, jo, to bylo z toho kostlivce, ok, tak se tady rozlídneme, tam je něco je, dobrá, tak jdeme na to, tak, už to chci dohrát. Jako musím říct, že mě to baví, samozřejmě ta mapa. A už jsem našel i jinou, ale to nevím, to si teďka hraju jenom sám pro sebe. To je taky něco podobného, akorát je úplně šíleně. Ty vole, vás tady je. Au. Počkej, tam mám smite, ne sharp, takže aha, tak to je jasný. Hej, ty jsi... Jo. Když občas ztrácíte hlavu, tak to vypadá takhle. Prostě jdete jenom s hlavou. Tak. OK. Hej, ale co to je tady? Co to je tady, pánové? Já se zase dojím. Hop. Já nevím, jak dlouho natáčíme, ale prostě musíme se dostat do té další intersekce presti. Tak. OK, trčky. A dvě z nižlizu. Tak, tohle máme taky. A... Co pak je tady? Protection 2. Jdi do hajzlu. Dobrou. Tak. Dobře. A tady by ještě byla. Jsou šipy. Jsou tady nedrvarty, ale tam bych si dělal potion. Zase máme lehkou obtížnost, takže si nemyslím, že to je nějak moc nějako nutný. Tak, a já asi udělám jednu věc. Zabiju tohle creepera. A zase si odnesu ty věci domů, protože to chci a je to důležitý. A až se vrátím, tak přijdu. Jsem zpět, přátelé, a pořád tady po mně někdo touží. Vracíme se na místo činu. Odnesl jsem si nějaké ty věci domů, jdi do hajzlu. Tak, je tady spavné? Ne, tam byl asi blok normální, to je jedno. Opravil jsem si něco jenom, protože jsem neměl moc levelů. Za chvíli mi dojdou bodky, jak jsem si vzal náhradní. Zrovna ty dobrý bodky, takže... A už opravit nejdou, bohužel. Už to je tu expensive, takže smůla. Tak, máte smůlu. Tak, jo. Tyhle prostě jsem do sebe nechal hodně řezat a bohužel...
Takže tady mám náhradní, za chvíli mi dojde meč, tak mám tady ještě sharpness 2. Doufám, že to bude stačit, jo. Já bych si možná mohl vzít... Ahoj. A já bych to tady potřeboval jako pořádně osvítit. Protože nechci, aby mě tady něco fakt cestou otravovalo. Kde byly? Kde bylo to osvětlení? Ok. Hop. Tady. Já si vezmu určitě to a ty 3 taky glowstoneů, když taky zahodíme, kdybychom potřebovali místo. To je taky dobrý na osvětlení. Tak. Jo. Máme toho pána, co je trošku zpomalený. A, jde pryč. Tak, nebudeme šetřit těma torčkama, jejich dost uhlí, mám taky dost dřeva taky, takže... Nevím, jestli teda úplně sebou, aj. A, ničíš mi boty a tak. Jo, to je zase pan neviditelný. Krát ještě z toho hubu tam, jak jsme nastěhovaný, tam ještě se neobjevilo, že tam můžu dát tlačítko, že se můžu portnout rovnou sem. Tak nevím, jestli se to objeví, až to tady projdem. Nebo se mi to rozbilo, uvidíme. Doufám, že ne, tyjo, to by bylo blbý. Tak. A tyjo, tady tohle je. Ahoj. Jen si bouchni do chlapa, tak. To bylo vtip týdne, tak počkej. Uhni, uři. Nezva. Super. Hej, co to je zase za kebuly, tyjo. Jeu. Hajzle. Neštví mě. Tak. A hoď diamantový boty. Jo, on má thorns? Ty krávo, on mi je dal. pardon. Tyjo, chovej se normálně, prosím tě. Tak, ty jsi mi dal diamantový boty. Tyjo, tak to bych chtělo ještě. To bych chtělo ještě, je tady někde na to spavner? Že bych si tady zafarmil pak za kamerou ty nějaký diamantový věci. Kde se zjevil, zjančil, moment. Nejdřív spacifikuju tady ten hrubitov, hele. No, tak nic, byla past. Tak. Čeká, teď nevím, jestli je lepší stonový krupváč efficiency 2, anebo ironové efficiency 1, tyjo. To je co? To je dilema. Chále, zkusíme s efficiency. Jo, tenhle je o chloupek rychlejší. Ale nebo moc. Tak. Soul sende, rozevři se, tak. OK, opět torčky. A to vůbec nevadí, aspoň nemusíme šetřit s osvětlením. Protection 3. Ale to je vlastně na furt, že jo? Teď mě tak napadá, co já mám tady? Protection 4. Hele, já si to nechám. Protože to je vlastně na furt místo helmy. Aha. Tady je projectile protection, to je taky na furt. Ty jo. Sharpness 5, jo, tenhle. Unbreaking 2, jo, lol. Ok, děkuju. Tenhle nechci. Odkud se beveš, z mého javu. Tyjo, počkej, tady, tam je, oni tam chodí tamhle odteď. Moment, moment. Ještě musím si udělat pořádek. Tak, mám moc mrč toho. Kosti, oželím klidně, ty půjdeš sem, tohle beru. Kde jsme nebyli? Tady? No, když tak to vyhodím. Ještě tyhle ty hajzlové tady. Hej, tu bednu nerozbil. Dobrý, počkej, já to tady. Jo, tady bylo něco v trůle, ty vole. Co to tam bylo? Tak to je hezký. Ještě něco tam bylo, anebo tam byla jenom ta helma. Doufám, že to nerozbil. Tak tady pod tím, aha,
Flame 1, tohle nechceš, tohle nechceš, tohle nechceš, tohle chceš. Čestku nechci, Flame 1, já tady mám na tom Flame. Ty vole. Hele, jděte si hrát ten ping-pong laskavě jinam, jo? Děkuju. Jo, zase žrádlo, a to já tady nechám. Já to jsem tam nechal. Tak, tady ještě. Jo, tady jsem byl. OK. Tak to je všechno tady. Počkej, a co? Ty jo. A ten... první hřbitov je tamhle. Hele, tak tam taky bude uprostřed čestka určitě. Haha. Ohohoho, lalalala. Děkuji milému creeperovi, že mi ukázal, kde jsou ještě čestky. A taky děkuji jeho rodině, malému creeperovi. Mámě creeperovi, no to je jedno, nechám to být radši, tak. Ahoj. Je někdo doma? Nebo tak? Tyve, co to je zase za hajzla neviditelného? Dobrý. Tam půl za chvíli teda. Trošku dále, se tam nespavnujou. Ale tam je. Ale jsou tady dvě kovadliny. Ahoj. Tak, třeba tady máme. Smite 5. Ty krávo. To může za chvilku v ryti, jo, ten meč. To není dobrý, ale já tady totiž vidím. Unbreaking 2, máme 30 levelů a jsou tady kovadliny, to je úplně super, já jsem toto. Co ještě, jo. Tohle dáme pryč, mám si tenhle Unbreaking, no. Lopatku nemáme, no, ale já ji nemám kam dát, krucí. No. Nebo že bychom si opravili tím diamantem. Diamantem, ty. Co ty boty? Já potřebuji, ať mě tady přestanou šikanovat, prosím. Nemám meč. Ne. Sakra. Kam jsem ho dal? Jo, jsem ho dal sem, moment. Tady mám ten smite. Hop. Co? To se mě spavne někde nahoře do hajzla. Jo, jen se pobyte hoši, klidně, to vůbec nevadí. Ne, není tady nic dobrý. Hoře vás! Ježišmarja, ahoj. Ty to vydržíš. Tak, a dejte mi teď svátek. Já tady potřebuji něco. To je čárko určitě. Tak, takhle by to nešlo, páni a dámy. Moment. To hajzlu. S váma, moment. Tak, dám si pryč tady Ender Pearl na chvíli. Hoř. Jdu si tady kovadlinu. Vzal jsem ji nebo ne? Ty vole. Ne. Ne, proč jsem dal pryč torčky. O bože. Tak. Co je tady? Protection 5. No jo, onže pumpkin. Ty vole. To nic neuvidím. Tak, teď si mě všichni vůbec blb. Tak, super, dřevo. Co já jsem to chtěl? Jo, já jsem chtěl... Je, už mám ten Smite 5, já jsem si ho rozbil úplně. Ne! To je... Ah.
Já mám 31 level. Je, já jsem si, ty vole, no tak to mě štve. Blast Protection na Breaking 3. Tady to mi za chvíli dojde, to je bezva. OK, to vyměním. Tohle už mi je prakticky, no, má 6 durability, takže je mi to k ničemu. Co tady mám? Projectile Protection, tady mám Protection. Tohle nechám tady, mám železa dost, kašlu na to, Feather Falling 3. Unbreaking 2. Unbreaking 2, no to je hezký. Opravdu nádhera, já jsem si rozbil ten meč, já jsem blbeš, blbeš. Ach jo, jo, vypadám dobře. No nic, já si zase stejně budu muset odníst nějaký věci domů. A padni kostě. Kostě. Tak. Se tady zkusím vzít ten pumpkin, jenomže to když si dám na hlavu, že jo, tak jako mi to, jo, kucí. Tak, a máte po ptákách. Au. Au. Můžeš přestat? Hej, odkud jsi tady? Tady je spawner někde do hajzlu. Dobře, no už. Ha, cože? Mám mu půl srdíčka. Ty vole, pryč. Si to všimáš teď? Ty kráso, au. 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 Jsem malem zařval. By nebylo dobrý úplně. Ne, jdu pryč, jdu pryč. Tak ty, já jsem malem zařval. Fuuu, to mi nemůžete nic říct, jsem super lag. Ježíš, tady je nějaký hrad. Nebo co to je, OK. Jož už tady zase... OK. Já se teďka vrátím domů, protože zase si musím udělat pořádek v tom mým tady. A... Haló? Udělat si pořádek, setřídit si věci, udělat si torčky, protože... Lowstony už mám jenom stack, ale... ty torčky jsou lepší, ty lowstony se tak... hekticky blbě to rozmistujou. Takže za chvíli budu tady a budeme pokračovat, zase to bude dlouhý, no, ale co se dá dělat. No, tak jsem zde, přátelé. A to už to má hodně minut, ale co se dá dělat. Ahoj kucí. Dáváte docela pecky. Moři. A tam ten hřbitov tady ten teďka necháme, já abych si jim teda trošku pohnul, protože fakt už je to nahrávám dlouho, ale co se dá dělat, tak asi bych řekl, že půjdu sem. Haló. A torčky, všude dej torčky. Protože musíme se někam už dostat, že jo, jenom tady oxidovat. Já se sem pak ještě můžu podívat na ty věci, co se ještě neprozkoumaly. A ahoj. Jdem. Aha, on je to tam. Jo, tam jsou ty panáčci. Oh. Nahoře se to pěkně spavnuje, to je průšvih. What? Ne. Ne, nechci umřít. Pryč. Pryč. Ty vole. Máme pomoc, pomoc, hej, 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 hej,
Okay. Oh, pryč. Pomoc! Pomoc! Jsem creepera někde. Bude to mě ještě dlouho sledovat, asi jo. Že? Pomoc! Chce se dojíst. Pomoc, nechte mě! Si to dovolujete, ty vole. Jo, počkej, na tom nejsem úplně jakože nejlíp. Tíhle ten tón zpět, to je humus. Ale dal mi bodky, tak ty chci se vám jmenek zabít. Chci ty boty. Dáme toho lučišníka rádo pryč. Au. Kdo? Super. Au. Au. Do hajzla! Co mi všechno schořelo? Pomoc. Výbordelně, tam byla láva za mnou, jsem si vůbec nevšiml, ty. Tak, vezmu si toto a toto. Protection 5, OK. Já si to moc nechci brát, protože mám všechno tam, možná. Nádhera. Ach jo, tak až tam dojdu, tak se přihlásím. Tak jsem zde, přátelé, už jsem si pozbíral ty věci. Ty moje opravené bodky bohužel jsou pryč, ale tam, jak tam z toho padly ty jedny bodky, tak ty jsem sebral tady, no, takže, co už. Tak, já jsem si trošku přeuspořádat, co to mám, unbreaking jenom. A kde je to moje brnění tady? Tohle nechci, unbreaking, tohle chci. Lalala, sharpness, dobře. Ty krása. Feather falling 4. Čkatorčky. Naštěstí nevím, jestli mám všechny, to je fuk. Šípy mám. Jo, počkej, meč, smite, tady tenhle debilní, OK, tady smite 3, to je potom tamtom. Počkej, ne, takhle se kirkusem. Tak, tohle to nechci, jídlo chci. Tohle to nechci, tohle to nechci, tohle dáme. Bloky dám sem, tohle to taky nechci, tohle taky nechci. No, mám zase u sebe strašně moc bordelu, ale co už. Tak. Sakra. Ty jo, tak tam je to docela hardcore. Já zkusím tady ten Sharpness 5, čím mě tady hitovali, šmejdí. Tak. My se potřebujeme dostat, jdeme do toho baráku, jak jsem říkal. Ne, tady tudy to není, kde je ten barák? Tamhle. No, akorát, že já se nemůžu jakoby bránit, že jo. Jako funguje to, no, ale nic moc. Co na creepera? Jeden, dva, tři, dobrý. No, jako nouzovku to berem. Tady trošku osvítím, protože to je brutál. Co se zde po mně? Zastáváme ten jeli to nějaký. Moment. Tak. Já jsem si chtěl dát luk. Já si tady dám zatím meč, kdyby mi došel, tak si vezmu to železo. Takže to je na prd jinak. Tak tohle nechci. Máme si tady ty stejky. Když už je tady máme, co to je? Smite, jo, smite.
Her aspect, OK. Tak. A jdem si zase umřít. Umři. Ty vole, ještě pavouk do toho tady. Ještě vy mě. Tak. Jsem tady chtěl doosvítit, aby se nespawnovali tady různě. Tak tady blbě. No a já bych teďka potřeboval totiž vymyslet, jak se mám dostat hore. Počkej, já to zkusím tady tady. Já to tady rozbiju rovnou, kašlu na to. Tak, osvítit. Na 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 na. Tak. Hehehe, vás tam je, ty vole, nechoď sem, prosím tě, ani sem. Nechoď, jo, je tady. Pojď. Tam ještě spavner. Co ještě spavnery? Dobrý den. Hej, jak ty jsi tady? Dej mi bodky, dej mi... Říkám, chci ty boty. Super. Co to je za helmoš? Jo. Vem si jí, kdyby něco. Počkej, co je tady? Brambory, stejky, bereme. Já se tam zatím naspavnuju nahoře, co? Počkej, já se dojím. Co to je tady za vláček? Kde jste se nejvzal? Tak pojďte. Jo, oni mají všichni tónc, jo. Ty vole, to jděte do hajzlu. What? Já mám teď kolik? Ty vole, power 5. Au. Jo, to mi bude dost. Hej! A máte za sled. Okej, okej, zráčka. To nešlo. Hej, tam musím někde vlítnout a ten spawner dát pryč, protože jinak to nevidím. Jo, ten torns mě jako štve. Takhle to nejde. OK, takže další cut a já budem pokračovat. Vlítnem do toho baráku, že tam ještě něco bude. Au, děkuji. Ještě se nechám zabít. Ty. Pokračujeme v krasojízdě a to já už to točím takovou dobu, takže to budou, tohle už je určitě ta druhá část, jak jsem o tom mluvil, protože to je maso, tyjo, a já nevím, jak to se stříhat, jenom to, prostě je to. Ale prosím tě. Děkuji. Tak, co jsem to říkal, no, protože to je maso. Ale co je to let's play, ale on se na tohle už stejně asi nikdo nedívá, i když už je to ta druhá část. Kde je ten barák, blbej? Já tady okolo toho nejdu, tamhle je. Tyřbitovi, tyjo, to se ještě pak podívám za kamerou, jestli tam je něco zajímavého teďka, tyjo. Teďka.
teďka evidentně je něco tady, že jo, ale já se chci podívat, ne, takhle ne, ok, šup do díry, tak, tam dole něco je, tam musí být cesta, nebo já nevím, aspoň myslím teda. Jo, já tu lopatku jsem si chytře nevzal. Ok, tak vidíme, co tady je. Ok, aha, tamhle vlna. Jasná věc. Oh shit, ty vole. Jo, díky pane creepere. Čekat, já jdu. Co? Ne. Ještě o jedno, to je jedno. Ou, oh, to nebylo úplně chytrý. Vidíme, jak to tady vypadá. No, to zase nebude snad tak strašný. Ty vole, vás tady je. Mohli byste se přestat už spavnovat nebo tak nějak? Tak, tady na tu stranu kašlu. Tak. Mý svátek. Jsem si chytře fakt, jo, to jsem říkal, že jsem tu lopatu nemám u sebe, to nevadí. Kde jsme teď? Blbě ještě. Má asi nejjednodušší, protože tam vlítnout jako na férovku, to je asi takový jolo nemám, to je jakože... Je, nazdar. Ale to je úplně... geniální tohle. Dole, hop. Hop, hop. Tak jak to tady vypadá? Je tady nějaká cesta ještě? A tady nic jiného není, koukám. Tady hodně spawnerů teda. To je hezký, jak na mě nemůžou, to je dobrý. Ale já jsem se tady bude cesta, tyjo, tady je jenom vlnka, no jenom. Hurá! Tohle tady nechci. Tohle tady necháme. Tyjo, ale dobrý. Máme vlnu, ale to ještě nekončí, musíme najít cestu do té další intersekce, tyjo. No, pánové a dámo, já na vás kašlu. Ani to osvětlovat tady asi nebudu, tyhle se to naspavnovalo, ale cesta tady není. Dobře. Mi svátek, děkuji. Jo, tady je vchod, ne? Jsem říkal, že to vidím, ty vole. Já jsem to přešel předtím. Tak se mějte, au. Tak je to tady. Hurá! Jo, děkuji. Intersekce 3, konečně, asi po 3 hodinách, ne, já nevím kolik. Underground, juhuhu, je to nějaká truhla, aspoň co nebo něco. Je, hurra, tady stromeček, kaktusový voda. OK. Přátelé, máme to, konečně, sakra. Tak. Já doufám, že už se odkryl ten teleporter z Unosuxful. Jo, teď už jo. Aha, dobře. Teď už se to otevřelo. OK. Tak dobrý, tak to nemám rozbitý. Já si to sem
Pojď sem kostičko. No, já jsem potřeboval najít tu cestu do té blbý intersekce. Tak. Hurá. A intersekce tady třetí, poslední. Jo, tak. Takže teoreticky už jenom tři díly, i když tenhle díl byl na dvě části. Já doufám, že jste to vydrželi. Schválně by mě zajímalo, kdo se díval na obě části. Můžete napsat komentář, protože podle mě asi už nikdo. Protože já to moc extra stříhat nechci, protože furt je to let's play, že jo, akorát, že většinou to vyšlo tak na těch 30 až 50 minut ta jedna vlna, ale tahle sekce byla docela náročná, ale zvládli jsme to. Juhu, zvládli jsme to. Intersekce, já si ještě uklidím tu vlnu a podíváme se, kolik jich máme vlastně. Intersekce 3. Jo. Tak, jung, máme jich 2, 4, 6, 8, 9 už, takže 9, 10, 11, takže ještě 3, pokud počítám dobře, ještě tyhle 3 poslední a je to. Tak jo, já už to teďka vypínám, já si to uklidím pak až před dalším natáčením, protože už to mám plný kecky. Tak, mějte se fajn, já jsem pěkně prošpikovaný, au, to bolí. Při té první části jsem se neloučil, že jsem prostě usek to video, já to točím, tu první a druhou část jsem točil v kuse, ale to bylo už extrémně dlouhý na jeden part, takže snad to pochopíte. Bylo vidět do ksicht. Dobře, tak ne. Tak, mějte se fajn a já vám přeju krásný zbytek dne a příště se podíváme do další části a pak už jenom snad dva díly a už bys to měl být dohraný. Tak, ty jo. A moje jako výkon ode mě. Tohle byla lokace, ty jo, pane, jo. Ale dobrý, nějak jsme to zvládli, umřeli jsme jenom jednou, takže dobrý. Takže jo, mějte se fajn a ahoj.